Takže mluvíme s Karlem Kolouškem po zápase v Modřanech našího Bčka. Karle, prohráli jsme 3-0. Asi jsme se měli s lepšíma ambicema? No, tak ambice jsme měli určitě vysoký po minulém utkání, kdy jsme zvládli jako hlavně fyzicky, fotbalově soupeře z Chaber, a tohle to byl soupeř, který byl fotbalově jednoznačně horší. A první půle jsme to tady odezdali a druhá půle, i když byla z naší strany fotbalovější, tak paradoxně jsme ji prohráli 3-0 a to zhodnocení jednoduchý, fotbalově jsme je nepřehráli a v důrazu nás je soupeř jednoznačně přečil a proto vyhrál zaslouženě 3-0. My jsme každopádně o ten zápas přišli během 5 minut. Bylo mezi 74. a 80. minutou. No, o ten zápas jsme přišli během 5 minut, to je pravda, ale těch situací, které oni měli do těch 75. minuty, byla spousta. V podstatě už jsem si v duchu říkal, jestli to můžeme přežít nebo nemůžeme přežít, a nakonec se ukázalo, že přežít to nešlo, i když jsme svoje šance měli, a kdyby svoji šanci využil Oldal moc nebo Juan, tak by to dopadlo jinak. Nehledě na to, že hlavně díky Jirkovi Švarcovi jsme byli ve hře právě do 75. minuty. Karle, děkujem a držím palce další zápasu. Jo, děkuju.